Tak dnes máme už 6. ročník, můžeme říct, přijďte si vyzkoušet řídit autobus. V rámci tohoto 6. ročníku se nám přihlásilo 29 registrovaných potenciálních řidičů a další, kteří přijdou samozřejmě neregistrovaní, což doufáme, že dopadne zhruba jako v loňském roce, v roce 2021, kdy nám přišlo 50 řidičů potenciálních a z toho se nám urodilo 5 řidičů do provozu a jeden mechanik na naši dílnu. Účastníci se dozvěděli všechny informace související s touto profesí a měli také možnost projet se v areálu dopravního podniku autobusem autoškoly. Seznámí se s naším dispečingem, s naším areálem, s našimi dílnami a nakonec pod dohledem naší autoškoly si vyzkouší řídit autobus. Po technické stránce jednoduché, všechny naše autobusy jsou plně nízkopodlažní, všechny autobusy jsou s automatickou převodovkou, posilovačem řízení, takže je to povolání vhodné určitě i pro ženy.